Finpower B16AP. Jedná se o hydraulický lis, který díky své kompaktní konstrukci a nízké hmotnosti najde vynikající uplatnění mimo jiné v opravárenských dílnách nebo servisních střediscích. Firma Tubes International, autorizovaný zástupce značky Finpower, zajišťuje komplexní služby zaměřené na potřeby zákazníka. Počínaje přijetím poptávky, přes proces školení, až po plný záruční a pozáruční servis. V naší nabídce naleznete 8 sad čelistí, které umožňují dosáhnout průměru zalisování v rozmezí od 10 do 45 mm. A také speciální čelisti pro klimatizační systémy. Na objednávku vyrábíme nestandardní kovové čelisti pomocí 3D tisku. Ideální pro speciální aplikace, jako je lisování ocelových lan. Ačkoliv je název lisu P16AP vlastní značkou společnosti Lilbaka z Finska, často se objevuje na neoriginálních strojích. Abyste si byli jisti kvalitou a dlouhou životností, která vyplývá z více než 50-letých zkušeností, doporučujeme ověřit, že kupujete originální lis Finpower. Každý originálně vyrobený stroj je vybaven identifikačním štítkem, který obsahuje sériové číslo, rok výroby a název výrobce Lilbaka, což potvrzuje pravost produktu značky Finpower. Lis se skvěle hodí pro práci s hydraulickými hadicemi s vnitřním průměrem do jednoho palce. A díky pneumatickému pohonu čerpadla je možné jej používat bez zbytečné fyzické námahy. Nabízíme nejen lisy nebo čelisti, ale také hadice, potřebné koncovky a trny pro kontrolu zúžení. Spolu s lisem dodáváme kompletní dokumentaci, která obsahuje podrobný návod k použití, záruční list a prohlášení o shodě CE. Zveme vás k využití kontaktního formuláře na našich webových stránkách nebo k přímému kontaktu s vybranou pobočkou Tubes, kde vám náš vyškolený personál rád poskytne odborné poradenství při výběru vhodného lisu. Děkujeme za pozornost a uvidíme se v dalším videu.